Já budu. Kolku to až uvidíš, tak se začínáš. Ty pičo, to je masakr. To ten. Já umřu. Já, tak to je moc, ale. Kdybych to viděl. To vidím. On si to vlnou ruce. Vidíte, tady vada drsně, já z toho umřu. Na to ne. Sedni si, Vrkej, sedni si. Sedni si doma na prdel. Sedni si doma na prdel. Kdybych to viděl. Ježiši. Nezívej, dej si. Tady to deslo. Toho jsem nežral ještě. Breakdance. Rybička. Jak se zlomil? Orty, to je pravé zuby. Ukážu vám. Ale máte stejně bílé zuby jako já.